Ahoj, já jsem Michal z Gameu a zrovna vyrážíme na výkup. Ten plast, který je zase na tom druhém, tak se jenom sviční. No, víš, ještě bych si ji nechával v poličce, to je zbytečně, se chceš nechat jako prodat, uvidíš. To možná budu brát na akce, to je dobrá hra hodně. No, já si myslím. A pak prosím tě, já jsem si koupil Pocket Fighter k tomu Wonderswan. Jo, že to s tím krystal nefunguje, ten co jsem tě. Jo, potom nebude fungovat. Člověče, to tady někde v krabici bezdrátový ovladač PS2, myslím, že by měl jít i na jedničku a ten taky nevyužiju, takže musíš mi to tady zdávat jenom, že jsem to a prosím tě. S bohem hry. Už to všecko. No, přátelé, ještě vydáme i tady toto. Akorát. Tak děkujem.